trenér domácího týmu Petr Skácel. Po druhé třetině došlo k promíchání sestavy. Co k tomu vedlo? Dneska nám nevyšlo skoro nic, soupeř byl o level výše. Prospali jsme první třetinu a jsme se k tomu nemohli dostat zpátky, takže jsme zkoušeli x variant, jestli prohrajete 8, 9, 10, jedno, takže chtěli jsme se zahraje jakoby celá výčka. Dobře, děkuji. Nejlepší hráč domácího týmu, Bria Jan. Dnešní zápas se vám moc nevydařil. Jaké podle vás byly ty zásadní chyby, které vedly k prohře? Tak určitě nejsme vůbec souhraní. Je to prostě z celkové nekoncentrovanosti zápas. A v první třetině jste nedali žádný gol, co se stalo? Neměli jsme šance do ničeho, jsme se nedostali, soupeř byl prostě. Děkuji. Nejlepší hráč hostujícího týmu Josef Žižka. Jak byste zhodnotil váš vstup do zápasu? Tak vstup byl asi nejlepší za poslední, nevím, dva roky, kdy jsme pak hnedka na začátku jsme asi ve druhém střídání jsme dali gol a tu první třetinu jsme ovládli, myslím, 5-0, takže ten vstup byl jako famózní. A jste spokojený s dnešním zápasem? Spokojení jsme, protože jsme dali konečně víc jak asi 5 gólů, takže konečně nám to tam začalo trošku padat. A celkově domácí tým jsem vůbec jako nepoznával, protože když to srovnám s tím zápasem, co hráli u nás, tak to byly úplně dva diametrálně odlišný týmy. A dneska ta hra byla jako opravdu špatná, takže to vítězství nebylo až tak náročný. Děkuji. Trenér hostujícího týmu, Kizlík David. Jak byste z pohledu trenéra zhodnotil dnešní zápas? Určitě jsem rád, že jsme po delší době vyhráli zápas za 3 body. A jako pozitivum z tohoto zápasu bereme to, že jsme dokázali udržet koncentraci celých 60 minut, což nám ještě v tom výkonu hodně pomohlo. Snažili jsme se soustředit sami na sebe, ne na soupeře, ne na rozhodčí. A to si už dneska ceníme. Nechceme ten výsledek nějakým způsobem přecenit, ale tohle si ceníme, chceme to převzít do dalších zápasů a doufám, že se nám to povede. Děkuji.